Další scénka, jak se řekla, je Kaiser, u nás někdo jiný, a jmenuje se Uklízečka a pěvec. Ať je to propletí přes oči, no to víte, my večer zpíváme, ráno líháme. No jo, vy jste hlad bohémové, že jo? Jo, bohémové, Puccini, krásná ta opera. Puccini, od koho si chcete půjčovat? Já. Ten popelník si po sebe taky laskavě můžete půjčit. Já, jdu za vás, ještě dělat nebo. No, takže vypadněte. Za chvíličku letím do studia. No já se zatím se smetím. Poslyšte, kdybyste to mohli vědět. Prý se Dvořák přestal v Americe, to pravda? No jo, ten se tam zapsal, natrval. Tak? Ne, říkejte. Mně říkala Čechová, pozvedle z Mafio, co tam mám podat živa vztahu, že mě může vidět ani na ulici. A víte, jak jsem to udají Číže? Já o tom četla v tom 100 plus, no je to všude. Já by ty Dvořák říkáte, jo? Já jsem si to hned myslela. Kdo by to do něj řekl? Vždyť se měl krásně. Já nevím, co mu chybělo. Vždyť se měl nádherně. Je to týden, co venčil psa. Měl se krásně. Do pes? Ne pes, Dvořák. Ale prosím vás, Antonín Dvořák, známý skladatel, ten už dělá po smrti. No vidíte, a mně se nic neřekne. Já jsem dobrá, ale dobrá jenom na ty schody. Nemyslete si, že jsi nějaký esejoc. Já jsem chodila do ochotnického kroužku a tam jsem zpívala. Čili to říká, čili to říká. Tak už buďte konečně sticha. Ale ty schody a hadry mi ho zničili. A já za chvíličku letím do studia, mám tam zpívání. A já to tady potřu. A já tady s tebou ztrácím. No. Babo, my jak budu tebe ztrátit od vás? No já jsem včera ztratila hady. Já zabil! Ani, promiň, já zabil!